Jo, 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 boys! To jsem já, Spike. Většina mě znáte právě ze streamování, ne tady z YouTube, ale přicházím dalším videem. Video bude pojednávat o tom, jak si aktivovat Prime Account a díky tomu získat tyhle krásné skiny, které můžete vidět na obrázku. Na aktivaci Prime Accountu na Amazonu, což je majitel stránky Twitch, tak existují dvě cesty a ty vám právě ukážu v tomhle videu. Jedna z cest, jak získat Prime Account právě na Twitchu, přesně na Amazonu, což Amazon je stránka, která vlastní, která vlastní Twitch. Tak je ta, že najdete na stránku twitch.tv, zde zahlednete korunku, která se jmenuje Prime Loot, tu rozkliknete a po rozkliknutí se vám tady objeví možnost Start Your Free Trial, což je aktivace trial účtu. To rozkliknete, odkážu vám to na stránku, kde vám naskočí tutorial video, který pojednává o tom, že za Prime Account můžete získat skiny právě do Player Anal Battleground. Poté zde najdete další tlačítko, které se jmenuje Start your 7 day free trial. Rozkliknete a už to po vás bude chtít registraci. Po registraci to bude chtít, abyste sem zadali svoji kreditní kartu. Kde napíšete name card, card number, dobu expirace a přidáte sem kartu. Po přidání karty vám to bude chtít doplnit údaje ohledně karty, což samozřejmě všichni, všichni víte, co a jak zde máte vyplnit. A poté, co zde kartu přidáte, tak se vám objeví to, že tu kartu máte přidanou a tím můžete být jistí, že, ta, že ty údaje, které jste vyplnili, souhlasí, než by vám to hodil nějaký error a musel by si to vyplnit znova. Dáte continue. Tady jsou zde nějaké údaje, které samozřejmě momentálně nevidíte, ale uvidíte tam svoje, které jste předvyplnili a dáte start your 7 day free trial tím potvrdíte to, že chcete sedmidenní free verzi Prime accountu, za který neplatíte. Poté vám vyskočí, že jste součástí Prime accountu, že jste to úspěšně aktivovali a můžete si vybrat vlastně cenu, kterou vám Amazon věnuje za to, že jste si aktivovali Prime account. Tak, první cestu mám za sebou a druhá cesta je úplně stejná, jenom začátek je trošku odlišný a to ta, že najedete do hry Playground na Battleground, kliknete na tenhle malý zmiňovaný banner a tento banner vás odkáže na stránku Amazon twitch.amazon.com a zde vlastně kliknete opět na tlačítko Start your 7 day free trial a ta cesta je popsaná už vlastně v té první možné cestě, kterou jsem zmiňoval. Tak, a nyní se už nacházíme ve hře Player Unknown Battleground a už nám chybí pouze poslední krok a to obdržet skiny právě do hry. Prima máme aktivovaný, máme to spojené s Twitchem a nyní už jenom obdržíme skiny ve hře. A to jednoduchým způsobem, zde máte banner, na který musíte kliknout. A díky tomuto banneru by se měli nyní obdržet skiny který nám Prime account jako nabízí. You have received a Twitch Prime Creator, což je ono. To jsem rád, že to funguje, že to nebyl nějakýkoliv problém. Čekal jsem, že, že budeme muset nějakou dobu čekat, ale jak vidíte, tak je to rychlý. Je to i hned, tak kliknete na ten banner, takže ten banner nespamujte, pokud vám to nadu nedá nedáhne, tak to určitě na to neklikejte, aby vám to nějak zasekalo hru, aby se kvůli tomu museli restartovat hru. Klikněte na to jednou a vydržte. A nyní už vidíte box, krabici, ve které která obsahuje právě změněné skiny, které potřebujete nebo které chcete získat do této hry. Krabi si otevřeme a nyní můžete vidět, že jsme obdrželi nové čtyři itemy, což jsou kalhoty, tričko, boty a maska. Přesněji balaklava. Joučet, tohle je ode mě vše. Komu se, to líbilo, to, komu se toto video líbilo, určitě zanechte like. Případně, když jste měli jakoukoliv otázku, tak se stavte za mnou na stream odkaz na stream najdete pod, pod uh, videem a já vám tím to moc krát děkuju, mějte se hezky a čus.